Slyšeli motiv z jedné hodně staré skladby, ze které bude hodně nová skladba, ale to až na další desce, to máme ještě nějaký rok čas. Zahraj něco staršího, nebo starého zase, jako jo. Jezu Kriste pomilujný, to nemusíš, jo. Třeba, co? Je šance, co tě napadne, ale něco, třeba co je ti blízké, hodně blízké. Já ti napovím, my jsme kdysi donesli píseň, jednu takovou, která se ti hodně líbila docela dost, a ty si říkal, že je to fajn, ale že každá skladba by měla nějak jako začít a nějak skončit, takže je takové jako nějak a nějak, to je na houby, jako všechno má nějak začít, aby to prostě už nějak začalo, ať je to plný. Od toho prvního startu zahrál si jeden motiv, vzpomeň si na něho.